Vítěz. Podívej. Tam snad Alžbětka bude. Janko, na co koukáš? Co tam je? Tam je dvě. Brum, brum. No, tady máme vítečka exotického, zavřeného. Vidíte na zbytku, živí se hranolkama a bumbá na malinovku. Žije ve stádu. Zpětka s tatínkem pojedou lanovkou. Kde pak je máme? Dobrá, dobrá. Dobrá, já mám zkoukat. Vítěz, pojďme na klokana. Pojďme na klokany. Půjdeš na klokana. Kde tu, co tady mají? To nejsou klukani, ne? Radegast. Jak dělá, ale... Tak.
Větu, jak dělá lev? Ještě. Vítěz, jak dělá lev? Vítěz, jak dělá lev? Tak pojď zpátky. Pojď zpátky. Pouště. Ježíš jako myš. Tak jdem. Dobře, kamel. Tak pojď, Emile. Větu! Zamávej! Tebe snědla vel ryba? Ryb je. Osadka! Větu, jaký byl výlet? No tak, tyčku, jaký byl výlet? Jo? Tak já ho s ním. Naše auto tam je, tak je to dobrý, ne?